intelektuální, hodně, hodně těžký humor. Velvet Underground. Vy jste se zasmáli! Vy jste se zasmáli, výborně! Takže prosím vás, vy se smějete, takže vy byste si měla možná přesednout. Tomuhle se hýňáte, Velvet Underground? Pane Čorba, prosím vás, já bych potřeboval, že tyhle dvě slečny bych vyměnil tady za tu slečnu a tady za tu slečnu. Nevedlo by nám to? Vy jste se vůbec nezasmáli na Velvet Underground, jo? Šlo byste k příteli. Prosím vás, rovnou, je někdo nespokojen na intelektuální straně? Já jsem to viděl, že jsem slyšel nějaký smích tam, no. Já jsem měl trošku obavu. Já jsem rád. Nespokojený, výborně. Já jsem si říkal. Já půjdu na provolně. Podadal jsem to, já jsem to mám. Vy jste se tam stejně trápil. Ještě někdo? Já mám teda jenom panickou hruzu, aby za 5 minut tam neseděl pan Osozlý, jo. Jako jediný. Ne, to byl jako jeden z prvních, ale já mám to. Dobře. Takže, prosím vás, teďka je to jako srovnaný, takže... Já myslím, že můžeme začít normální máč, normální čestný souboj, takže pane kolego. Tak my přijímáme, pane kolego, že? Takže naše strana přijímá ten čestný souboj, že? Rádi přijímáme. Šaty mi lezou do hlavy, nahý jak celá šatlavy, večeřím jídlo ohřátý a myslím jenom na šaty. Dnes večer nemám šaty a proto pláču. O šatek z šaty pro šaty, šaty mi lezou do hlavy, jak čelolátky mačkavý, a když večeřím šaláty, myšlím jenom na šaty. Dnes večer nemám šaty a těžko se to změní. Být intelektuál není žádná legrace, rozumíte? Jako my všichni víme, že třeba být intelektuál je to docela problém. Já třeba to je, no. Jenom třeba večer, jo? Když takový intelektuál sedí doma večer a čte si samozřejmě knihu, jo? Co jinýho taky, že? No. Tak čte si normálně knihu, třeba, co já vím, to Ernesta, jak je ti... Já si přečtu Ernesta je hnedka Hemingway, jo? Slovní vtip, ale hodně intelektuální. Hemingway řekl, jo. Počkej. Teď jsem to zapomněl, ale bylo to hodně chytrý, to bylo... jak je to na ty Stařec a tchoře, jak je ta knížka? Nezlob se, ne. Neptej se, komu zvoní mobil, zvoní tobě. No. No, necháme si to na večer, dobrý. Intelektuálům se nežije úplně snadno, jo. Třeba jedna moje kamarádka, mimochodem intelektuálka, veliká intelektuálka, se rozhodla, že vystupuje v televizním pořadu,
jo, teda na nově ještě ke všemu. A bylo to ve 8 hodin a říkala si, ale to je jasný, na to se nikdo nebude dívat, intelektuálové, co mě znají, se na to přece nebudou dívat, že jo? Dívali se všichni, no. Nějak nedělej rozečtení zrovna asi žádný. No to já mám kamarádku podobnou, ne tak velikou, asi takhle velikou. Jasně. A ona takhle veliká asi. No, no. A ona je teda úplně jako ta vaše, akorát je trošku vlastně úplně blbá. Skutečně? No, je fakticky. Jasně. A děravý ještě. No, no. A co dělá? No, co ona dělá? No to je úplně mimo, ale jednou jí úplně náhodou, teda takovou hrozou náhodou pro nás známý, pozory do televize. Fakt, no, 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 do ČT dvojky, myslím, na to koukáte, že jo, tak no. Od kolika ti hodin? Od 8, ne, tak od půl noci dílo. To bylo nějak kolem půl 12, myslím. Od půl 12, to je náš čas. No, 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 tak jsme si říkali, je, to bude teda hruza, holka by neřekla, aby koho tam zná, tak no, no. Tak všichni jsme se báli, ale bylo to dobrý brej, jo. Jak to dopadlo? Já úplně přesně nevím, já jsem na to nekoukal, my jsme všichni koukali na to, na novu ten den. Tam byla nějaká intelektuálka, co prostě ztratila, já se to bavilo. No. Tak prosím vás, teďka všimněte si, že my tady jenom mluvíme, jo. To by se před 40 lety na provázku nemohlo stát, jo. Nás by hnali, chápete, jenomže kdo umí žonglovat už dneska na provázku, bumbálek a jenom s jedním míčkem, všichni. Jo, a ještě mu to padá, jo. Takže, prosím vás, když tak člověk má 40 lety, Jirko, stojíš na tom, prosím tě. Je to vypadalo asi tak, trošku ještě víc světla, já jsem si tady připravil rekvizitu a není tu. Byla tu, není tu, už je tu. Takže prosím, Jirko, vedi. Takže, voilà, trba. Asi takhle by to vypadalo. Když ti jak tam srdce, jsem vize v šantáru, a když ti řeknu poce, no tak tě dost na nohle ještě boží křičí, chceme tě lásko mít, se do větru, co fičí, sladká jak i ten. Tonino přináší kuře. Truda zařve. Nedotýkejte se toho kuřete. Čorba. Dotknu. Jde na věc. Truda. Varuju vás. Všechno, co uděláte tomu kuřeti, udělám já vám. Utrhnete-li mu křídlo, utrhnu vám pracku. Utrhnete-li mu stehínko, utrhnu vám haxnu. Rozuměl jste? Čorba nedůvěřivě. Utrhnu-li mu křídlo, utrhnete mi ruku. Jestli mu utrhnu stehno, utrhnete mě nohu. Truda. Přesně tak. Čorba. To znamená, že všechno, co udělám já tomu kuřeti, uděláte vy mě. Je tak? Truda. Přesně tak. Čorba. Lidem. Slyšeli jste to? Všechno, co udělám já tomu kuřeti, udělá ona mě. Vezme kuře za obě stehna a se šibalským úsměvem zaboří nos do kuřecího zadku. Vítězně odchází. Pece versus Čorba 1975. Dámy a pánové, není se čeho bát, máme tu nebezpečné číslo, které se jmenuje... Dámy a pánové, není se čeho bát, nebo jenom trošičku, máme tu skoro nebezpečné číslo, které se taky dokonce jmenuje. Ano, je to číslo, které se jmenuje Willem Tell. Klidně si sedněte tam na ty místečka. Ano, je to číslo, které se jmenuje Tell Willem. Sedněte si, když všichni sedíte tak dobře. Tak. Nemusíte se ničeho bát, ještě nikdy se mi při něm nic nestalo. Nemusíte se ničeho bát, nikdy se při tom nikomu nic nestalo, kromě mě. Akorát bychom na to potřebovali krásnou asistentku, to mají diváci rádi. Akorát, co mají diváci rádi a já úplně nejvíc potřebuji na to krásnýho asistentku. Krásnou asistentku asi. A já už ji mám. Já už ji mám, taky asi asistentka asi se našla. Dobrý den, tak takhle. Půl na půl, tak jsme asi nahádáme s kolegou, takhle. Tak. Aha. Ničeho se nemusíte bát, do jabka jsme se ještě nikdy netrefili. Voila. My to zkrátíme, jinak bychom stříleli jeden po druhém. Ale je dost pozdě. Luke zůstává na startu, zatímco... Kodec se nebezpečně blíží.
No tohle to nemá vůbec pro nás jako předek. Tak pozor, pozor. To vůbec jako pro nás to není. Takhle se tam držte, takhle se tam držte. My jsme, nebo naše zvláště. Zatím to byl vizuální zážitek, no. Pro vás. Teďka vše je audiovizuální. Ne, já vám to dám. Promiň, že ti tykám, jo. Já ti to dám. My se normálně známe, jo. My se normálně sedíme všetně, ale já to jako dělám jako, že jste herci, jo. Takže jako ještě jednou, jo. Mám v sobě skrytou vášeň, mám v sobě raný hřích. Jsem holka, jedna báseň, zásadně ve verších. Mám v sobě tajemstvíčko, jak hrádek v Karpatech. Zítra ti řeknu níčko, mám v sobě cizí dech. Přemýšlela jsem, byla jsem dlouho vzhůru. Přemýšlela jsem Jiřího nebo Juru. Přemýšlela jsem Jiřu nebo Jirku. Tomu řeknu, pohovořme si chvilku. Mám v sobě tajemství, mám v sobě kočku s finku. Mám v sobě vodky tři, čekám tu na castingu. Mám v sobě, těch vodek bylo víc, mám v sobě nic, nic, nic. Přemýšlela jsem, byla jsem dlouho vzhůr. Přemýšlela jsem Jiřího nebo Juru. Přemýšlela jsem Jiřu nebo Jirku. Komu řeknu, pohovořme si chvilku. To je prostě já s pantomima. Tam dělá, jak to děláte, kolego, to je... To je pantomima. Takže byste přidal možná na nádraží okýnko nějaký ve vlaku. Ne, to je smutný dojemník pohled pantomima. Smutný dojemník, ne, že bych vás chtěl poučovat, ale trošku vás poučím. Asi takhle, no? My víme. Takže... Výraz, srdíčko. A rychlost, rychlost taky. No, ne tak velkou právě. Jo, nasadíme a... Když je to velká dálka, už jako trošku větší, tak... Když je to hodně velká dálka, tak... Když to je úplně už jako hodně velká dálka, tak už jenom... Tak asi takhle. Hezký. Hezký, jo? Jo, takže takhle ne. Takhle ne, ne, já... Takový příklad, jo? No, příklad. No. Mám tady, jo? Takhle. To otočím. Jo? Jasně, jasně, jasně. Rozumím, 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 no? Jasně, jasně. Známe, chápu. Otevřel jste mikrovlnku a vytekla na sem olej. Rozumím, rozumím, znám. Ne tak úplně, ne tak. Sáhneme někam do jednoduššího šuplíčku. Jo, jo. Na suvečka, tak začítat, jo? Rychle. Rozumím, ale jenom z půlky. Jo, na začátku chápu, že jste plešaté zpěvačce vzal píšťalku, to rozumím, jo? To jsem chytil, to bylo absurdní, to jsem chytil, jo? Ale jak jste nařídil ten budík a říkal jste, že je pozdě, to já jsem pozdě přišel, to jsem pozdě přišel, to už mi úplně nedošlo. Ne, tak úplně, ne, tak ještě. Do třetice, každý se může zmínit. Do třetice. Člověk intelektuál nemusí být pohybově zase nadá, jo? Úplně to tak, jo? Úplně popisný. Popisný, popisný, popisný. Rozumím, rozumím, rozumím. Krteččí domeček. Jasně, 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 jasně. Dobře, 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 dobře. Ruším. Tak to už nevím. Ale ruším krteččí domeček, jasně. Přišel jste domů, měl jste to doma malý, takže jste otevřel dveře, spočítal jste děti, tak to nejmenší jste vzal a políbil, ale hodně vášnivě. No, asi nebudu tak vášnivě. Tak teďka já, teďka já, teďka já. No. Ale, pozor, pozor, stojíte. To je schválně. Co jim dáme, hele, co jim dáme, něco fakt těžkýho. No takhle, protože když mi řeknete, co jim dáme, tak mi už to budou vědět, že? Ne, schválně, jo, otvírám, jo, jasný, to.
to bylo docela hezký, to bylo docela hezký. No, no, no. A co to otevřel okno a ty ranní obrovský vás jako... Ty... Ne, to bylo od nás stejka mikrovlnka. Ale pozor, mám lepší, to je... Umí někdo pískat. Krásný. Tak ještě jednou, dobře. Super. Jo? My víme, že jo? Aha. Tak. Já bych... To zpěvačka má plešata, jestli můžu poradit. Vy jste tam měl zpěvačku, a? Tak já jsem to viděl tady úplně jinak původně. Nevím co, ale nic, možná vám pískalo v uchu, trošku tinnitus jste měl rušní. A tak jste si vzal hadřík trošku oslizlý, to bylo to, ne? A pak jste si otřel hlekýna daleko hledu. A pak jste si říkal, ale hezky jsem to vyčistil, ale jo, už vidím. Ale pak se divte, že víte co, udělá někdo nějaký divadelní představení pantomimu a ty kritici tam najdou něco úplně jinýho, že? Já to byl jasný budík. To není zále, ale to, z toho by se dalo udělat celý představení, takže pantomima normálně. To fakt existuje, že normálně chodí někdo po jevišti, normálně rozumně mluví, může mluvit a normálně tam chodí a dělá, že ne? Já bych zkusil takovou jako... Si dovedu představit. Než bych vám chtěl kolego ukázat, jak se to dělá, ale ukážu vám, jak se to dělá. No, no, zhruba. No, malinko, je taková. Malinka, zavřejme se. Sokolský sled, rozumím. Tak je, můžeme. Vidím to. Děláte, že jdete. Známe vás při tom. Rozumím. Mám to rád. Něco jste uviděl? Hráte mu vlásky. Hytička! Teď jsem to pochopil. Velká, krásná, bílá hytička. Dva teploměry, rozumím. Hytička, jasně. Přivoněla, rozumím. Jdete dál. Máte radost. Podle stoliček jsem to poznal. A. Už to chápu, něco jede. Ale vám se nechce šlápnout, je tam hodně asfaltu. Lepíte se, jasně. Jo, že to jezdí, jasně. No. Sprůdka. Chápu. To lítá. To se mi to líbí. Tak. Jasně, šach jste si, že nemáte ty rušky, rozumím. Letíte! Batman Forever, OK! Rozumím, vy jste přeskyčil vozovku, vy jste úžasné. A jdete dál. Máte tu kyčku, furt ti vidím, vlastně. A kde jste teďka? Jo, jdete někam, nahoru, jasně. Asi to bude dům, jo? Super. To roste dveře, tyjo. Ještě jednou. A to je pantomima? Zvonek, rozumím, jasné, pantomima. Ne. No jak jestli dobře tomu rozumím, jak se zazvonila spadl dům. Skoro. Ale nemluvte, to je pantomima.
No, už to chápu, že to chápu. Jasně, já, můj páček. Není tam dům, takže jasně. Rozumím, není tam dům, je vám zima. Už, vítách, já vůl, vítách. Jasně, jasně, jasně. Jasně, vyšel jste z výtahu. Co to bylo teďka tohle? Jsem odsunul se prostor. Jako změna prostoru odsunul, ano? Tak funguje. Tak funguje. A jestli ne, tak jsem to teďka vymyslel. Super. Ano, já jsem si říkal, že si to píšete, ano? Pobírat kniha. Odsunul se prostor. A už vás... Rozumím, rozumím, už nic nejíte, jasně. Kápu, kápu, kastanit je, jasně. Teď je to zvonek, že jo? Předjímám teda. Teď to je zvonek, že jo? Dobře, rozumím. Jo, otevřeli se dveře, chápu. Jste zúžil od zorničky do dálky. Pojď teď dveře. Jo, takhle, jasně. Ona vychází ven. Rozumím! Líbáte svou milenku. Ne tak úplně. Tetu. Ne, to už starší, takovýhle záchodu už nestovala. Sestřenici? To je korpulentnější, to bych musel ne, není, prostě ne. Taky ne. Já vám to prozradím, necháte se to? Dám se podat. Dobře. Tak je to moje žena. Slyší to. Žena. Tak teď já, pozor, jo? Děcka, jo? Takže pozor, my jdeme, jasný, jo? Chápete, jdeme. Chápete, se vám hned. Brodím se vám hned, fakt? To tak vypadalo, pane chůze, to vypadalo, že jste se brodil vám hned. No jedná, no, tak se brodím vám hned, jasně, že jo? Brodím se vám hned, co dál? Jo, tak je pozor, teďka. Teď jste si myslel, že jste sebral kytičku, ale není to tak úplně pravda. Čuně? Vy mi neřeknete. Takže beru kytičku, jo? Když tak mě raďte, jo? Tak berete. Má takovej úzolinký stoneček teda. Jo. Když jste neutrh, když jste jako, buď to je uvadnutá, tak jste ji zved, anebo jako pořád drží. O pořádnou, že? Tak, i s pětináčem, koukám skoro. Ne, to náš důvod, to je velký okraž, to je fitusek normálně. Fitusek, hopna, tak jako třeba s nej, s tím fitusem, jo, teďka přicházíme, teďka je to těžký, jo, teďka je to těžký, jo. Aha, jaká pak ta voda dneska bude? Fakt to tady voda? Myslím, že jste šel po vodce. Co to děláte, to vypadá jako voda. Takže pozor, ještě. Aha. Teď vás hamba fackuje, že jste vzal ten fitus. Který mi byl váš. Dobře, vracím se. Vracím fikus, promiňte stařenko. Vracím fikus. A teďka se budu ty vody, jo, je to tak. Když jste si to tak nalajnoval, no. Fakt? No. Tak pozor, jestli se po vody, vracím se, beru fikus a teďka to přijde chytačka, jo. Beru fikus, zahazuju puclákem, je to jedno. Rozebíhám se. Zapíchuju kytku, je to fikus, jo, ale další. Letí, vidíte to? Teda, to je fikus. A jsem na druhý straně, já jsem fikus, že? To je. Už jsem jako na druhý straně, já teďka pozor, teďka už jsem před tím domem, jo. Bylo to na bůh, jo. Tady je teďka pozor. Rozumíte se. Dáváte se picí. Že se tady vzali svině jedni malý. V mém domě budou slepice, ne? Ještě, jo. Otvírá dveře normálně. Aha, takhle, lítačky nějaké. Takový ti polovičí v salonu, ne, to lítačky. Je to uslepičí dveře, jste to dveře? Já nerozumím ten dveře, počkej, moment. Držím dveře, jasně, teďka projdu. A jak to děláte z dveřma dál? To bych je zavřel, ale musím se přijímat, tak. Dobrý, jak se dveřma. Posuňte prostor, tady posuňte prostor. Posuňte prostor. Díky. Mám tak radit teda. Díky. A teďka bude, já to vezmu po schodech, jo? Točité schody, Jasně, dobrý. Prošel jsem točitýma schodama, a teďka prostě je to nejlepší, já to se těším pojít. Teďka dveře, jo, cak, to klíč, jo. To nemusíte, to stačí, pojďte, já tam se moc nemluvím, jako že bych třeba říkal, já bych čeho teď hojím, jo. A si to mě bude, jo, a vlastně si stříknu. No, to se tady nedělá. Fakt ne? U toho se docela mluší. Já jsem tady teďka v opeře a skvěl, umíral.
No, kdybych to neviděl, zbydil to. No dobře, takže normálně. Ale ten klíč už jsem vám odpověděl. No, to stačí, takže. Byl ten Petr Klíč, já jsem mu prv. Petr Klíč. Odvykáte na divnou stranu, nevadí? Tak aspoň pět dětí. A ne vaše. Takhle radost byste neměl. No, pořádný kousek. Romantického něco. Teď jste dostali koučavku jako boxera. Jednoště mi můj moment, stančí. V tom případě to bude je to vaše žena, jasně. Je to vaše žena. No. Tak, v tom případě pro vás něco mám, jo, pro oba. Jo, si to tady vezmu. A takový. To je milé. Pro vás. To je moc nejde, ale se snažím. Čuně! Tak pojď! Tak pozor, já beru dort, je to dort, je mi to jedno, že to slyší, že bohu. Skoro vedle! Pojď, pojď. Pojď ale velký indiány. No tak křešnička na dortu, nebo co? A je pozor. Pozor, beru křešničku na dortu. Ještě jednu. Špatná muška! Beru plato na skonek. Plato? No pořádně, je dáme si to. A teď jsem se netrefil, jí naspadla na nohu. Cože? Na nohu jí naspadla. Ještě je sem ucup, ještě je sem ucup. Já se do toho ucup, je to jedno, ať to pro vás platí. Tak třeba už za chvíli
zlobili. My vám děkujeme, že jste tady dneska byli. My jsme si... Já jsem dostal asi 150, tak my pro vás tady máme. Je to pro vás. Děkuju. Dámy a pánové, děkujeme. Kdybyste se neurazili, tak tady jsou vína, a kdybyste si chtěli už jenom tak třeba normálně, my to nebudeme nějak organizovat, tak tady jsou ty vína, až se dopijou, tak dole třeba jsou další, tak kdybyste se třeba sešli dole, tak to bude mnohem asi lepší, takže děkujeme, že jste tady s náma byli a my děkujeme.